Letos už je to vlastně asi 7. rok, kdy jsem jela na výlet do českopolského pohraničí a navštívila jsem obec Bílá voda, ve které stojí krásný kostel s klášterem a mimo tyto dvě zajímavé stavby je tam také hřbitov, který vlastně je pozoruhodný, naprosto unikátní. Je to hřbitov, na kterém jsou pohřbeny desítky, ba stovky, bych řekla, řeholnic, které v této obci, této pohraniční obci byly za minulého režimu internovány v internačním klášteře Bílá voda. A setkání s tímhletím vlastně nejdřív místem a potom vůbec s tím problémem mě zaujalo natolik, že jsem se rozhodla napsat o tom knihu, beletristickou knihu, román, protože jsem také zjistila mimo jiné, že to je téma, které stále není v beletrii nějak zpracováno. Vlastně ta kniha se odehrává ve dvou rovinách. V rovině minulosti, tedy v druhé půli 20. století, přes kterou se vlastně celou klene problematika internace řeholních řádů, nebo perzekuce řeholních řádů. Takže jedna linka začíná v roce 1950, kdy právě během akce řad došlo k vyklizení ženských klášterů. A druhá linka se odehrává v současnosti a vlastně je tam reflektována celá ta problematika žen v rámci katolické církve, protože z mého hlediska, nebo je to tedy perspektiva, kterou nahlížím celý tento problém, si otázka ženská v rámci katolické církve ještě není dostatečně zrovnoprávěna s otázkou mužskou. Já mám totiž dojem, že tato věc, a tím myslím tedy tu akci řad, upadla poněkud v zapomnění, především taky proto, že se poměrně dost mluvilo a psalo o akci K, která je samozřejmě obdobná, která se týká vyklízení mužských klášterů a perzekuce řeholníků nebo duchovních. A mám pocit, že právě otázka řeholnic, žen, za touhle pozůstává, že není prostě dostatečně veřejně známá. A přitom vlastně řeholnice netrpěly o nic míní než muži. I oni byli vyhnány vlastně z místa svého bydliště, i jim kromě střechy nad hlavou byla vzata možnost realizovat se v profesích, pro které často i vystudovali nebo kvůli kterým vlastně do těch řádů šli. Byly to učitelky, zdravotnice, pečovatelky, mnohdy velice vzdělané ženy, které se musely najednou stát, nebo které byly najednou nasazeny na nucené práce v místech internačních klášterů. Takže právě třeba v obci Bílá voda ženy chodily mítit stromy na mítinu, kterou nazývali hladovka, protože vlastně neměli ani dostatek jídla, když se na téhle mítině v lese celý den pracovali. Museli vlastně i klášter vlastními silami i opravovat, protože kláštery, do kterých byly převezeny, byly většinou ruiny. Tak tomu bylo třeba právě v obci Bílá voda, takže se tam podíleli na udržovacích pracích na celém klášteře. Kromě toho byly prostě nasazovány do místních zemědělských družstev, takže pracovali na poli, pracovali v JZD a pro třeba starší řeholnice to byla práce poměrně namáhavá. Takže celá tahle ta otázka toho, jak se ženám v řeholních řádech žilo během 45 let komunismu, mám pocit, že je skutečně závažná a že by si zasloužila pozornosti veřejnosti. Já si totiž myslím, že to souvisí s postavením žen v rámci katolické církve, které mám dojem, že stále není rovnoprávné postavení mužů. Hierarchie katolické církve je postavena vlastně na mužské otázce nebo na duchovních prelátech, mužích zkrátka. A žena je sice vítanou a samozřejmou součástí katolické církve, na druhou stranu její postavení, její možnost podílet se na chodu, spolu vlastně organizovat věci v rámci katolické církve není takové, jako je postavení mužů. A z tohohle důvodu si myslím, že vlastně ti, kteří ten příběh vlastně perzekuce za minulého režimu vyprávějí, tak také často byli muži a proto nepopřáli otázce ženské tolik pozornosti, jako by si zasloužila. Já bych si asi přála, aby se vlastně věnovala větší pozornost těm, které to období prožili a které třeba v několika případech vím o tom, že ještě stále žijí a že jejich vzpomínky jsou vlastně jako důležité a byla bych ráda, kdyby se třeba jim popřálo více sluchu, kdyby se o tom mluvilo. Já jsem měla velké štěstí, že mě několik žen řeholnic vlastně přijalo a byly ochotné se mnou rozmlouvat o tom, co během internace prožili. A musím říct, že jsem se ve všech případech setkala s neuvěřitelnou
pokorou, nezištností a vlastně také bagatelizací celého toho utrpení, kterým museli vlastně projít. Protože oni to vlastně brali tak, že svou, s tím, co se jim dělo, se ještě víc vlastně přibližují Kristu, tak proč a na co by si stěžovali, když vlastně mohou jít v jejich šlépějích. Takže to mě neskutečně překvapilo a na druhou stranu mi to jako trošku zkomplikovalo vždycky ten rozhovor, protože dostat z nich vlastně nějaké stěžování, nějaké jako smutné historky téměř nešlo. Mi v té práci také velice pomohla memoárová literatura, která k dané problematice už vyšla, také úžasná monografie Vojtěcha Vlčka právě o perzekuci ženských řeholních řádů za minulého režimu. No a pak také, řekněme, muzeum v Bílé vodě, kde je zhromážděna řada materiálů, fotografií, exponátů, které se vztahují k dané problematice a to byly opravdu jako významné zdroje, ze kterých jsem potom čerpala. Ona je to vlastně vždycky spojená nádoba. To, co píšu, tak zároveň i prožívám a bylo to tak v případě všech vlastně knih, které jsem psala, jezdila jsem vždycky na to místo, mluvila jsem s lidmi, kteří se danou problematikou zabývají, anebo kteří ji přímo prožili. A i v tomhle případě jsem vlastně pobývala nějakou dobu v klášteře a objížděla pamětníky. Díky nimž potom jsem dokázala vlastně si nějak představit, co ty ženy, jako skutečně představit, co ty ženy prožívaly. Takže všechno spolu souvisí.